Co děláš hezkýho, fanouši? Pomník. A na tom pomníku je zajímavý to, že nebude mít žádný nápis. Ten se tam udělá, až ten dotyčnej umře. On si dal napředu dělat hrobku? Jo. A kdo pana Hamáčka? To právě nesmím říct. Lidi nevědí, co s penězma. On má barák, televizor, auták, tak si říká, co ještě nemám? Hrobku.